koště, hůlka a kouzelnický hábit. To jsou nezbytnosti pro každého mladého čaroděje. Právě těmi se to hemžilo před břeclavským cukrovarem druhou červencovou neděli. Parkoviště před místním cukrovarem se pro tuto chvíli proměnilo v londýnské nádraží King's Cross, kde se nachází známé nástupiště 9¾. Takovýto stylový odjezd připravili dětem pořadatelé tematických táborů z Centra volného času Planetka. Nacházíme se na parkovišti před cukrovarem. Máme tady sraz, je to nástupiště 9¾. Jelikož odjíždí Centrum volného času Planetka, nyní ze studenty do školy Bradavic, Velké Karlovice, chata Karolínka. Tábor se nachází chata Karolínka v malebném krásném údolí, obklopené plno lesama, je tam i koupání pro děti, potok a je to poblíž Velkých Karlovic. Konečně jedeme od civilizace dál, takže nebude internet, nebude Wi-Fi, nebudou fungovat mobily, takže konečně spříjít dobrodružství bez civilizace. Studenti odjíždí od dneška od 9.7. do 21.7. na plných 12 dní do Bradavické školy, kde budou čarovat, kouzlit a hrát hry. Čeká je tam samozřejmě škola čara kouzel, aby dostali vysvědčení náležité, tak musí projít náležitýma NKU, to jsou zkoušky, které je budou čekat. Dneska večer je zařadí moudrý klobouk do kolejí. Děti jsou z Břeclaví, Kostice, okolí Břeclaví, máme tady děti ze Znojma a Uherského Hradiště. Kolik celkem dětí se účastní tábora? Naše děti, studenti se účastní 56 studentů, z toho je 21 studentů a 34 studentek. Čarovat a hrát hry na Bradavickém hradě. To je zajisté pro mnohé děti vysněným programem. Po celou dobu na ně budou na táboře dohlížet lektorky z Centra Planetka. My jsme loni měli přes 40 dětí, teďka jich máme 56, což se nám hodně naplnilo. Já jako zdravotník budu dohlížen na to, aby děti splnily vlastně hygienu. Musí mi před odjezdem odezdat vlastně všechny léky, kartičku zdravotní pojišťovny, bezinfekčnost a to je asi všecko. Účastníte se tady tohoto tábora pravidelně? Samozřejmě, já jako zdravotník tam vlastně musím být, takže pofoukám bolístky, dám jim léky. Svět Harryho Pottera okouzlil celou generaci dětí a také účastníci tábora jsou jeho fanoušky. Která postava dětem učarovala nejvíce? Děvčata v tom mají jasno. Hermiona. Proč zrovna Hermiona? Tak je to holka a je chytrá. Letošní ročník má rekordních 56 táborníků. S těmi se přišli rozloučit jak rodiče, tak jejich domácí mazlíčci. Mně se docela líbí ta pohádka, takže jako jsem šla aj na tenhle tábor. Účastníte se pravidelně nebo jedete na tábor poprvé? Já poprvé. Já už po několikáté. A jak se ti tam líbilo? Co se ti na tom táboře nejvíc líbí? Asi bazén. Už jedu asi po několikáté na tábor. Co se ti na něm nejvíc líbí? Když hrajeme hry a když máme to oběd. Která je tvoje nejoblíbenější postava? Albus Brumbál. Proč zrovna Albus? Nevím, protože je nejsilnější kouzelník ze všech. Který díl je tvůj nejoblíbenější? Je to ten druhý díl, protože je tam ta tajemná jeskyně, kde je ten had, který jako, když se na něho někdo koukne, tak zkamení. Že je jednou v dílu. Se mi líbilo, jak s Hermionou, že šel časem zpět. Pořadatelem tábora je Centrum volného času Planetka. Lektorky si dávají velmi záležet na programu a každoročně ho chystají pečlivě tak, aby děti pobavili něčím novým. Program každoročně měníme, příští rok se děti můžou těšit na pevnost Bojard. Jakmile dva autobusy naložili děti, ty se rozloučili s rodiči a vyjeli vstříc novému dobrodružství.